Živou mě nikdy nedostanete. Bíložravci, to mám ale strach. A tak Sněhurka spala a čekala na svého prince, ale nikdy nepřišel. Protože žena by neměla být na muži závislá, Sněhurku přivedla k životu žena lékařka. A co, potom už žila šťastně? No, nemohla se oddávat tak namáhavým aktivitám, jako je házená, ale jinak jo. Moc hezké. Marč, potřebuju na úplatek. Nemusíte tak nahlas. Mám nějaké kupony do čistírny. Tak jo. Díky, ale nezapomeň, ještě nás čeká soud. Lízo, teď ti povím příběh velké ženy, kterou brzdil její manžel, který ji nesahal ani po kolena. Macbeth. Pryč, odporná skvrno, strač se, zmiz! Marč, proboha, jestli vás nebaví čistit skvrnu od omáčky z rouch, co vůbec děláte v showbiznisu, myslete! Netvedla bych tu jako pradle na kostýmu, kdyby měl můj muž lepší roli. No, možná, že hraju strom, ale aspoň je mi vidět obličej. Myslela jsem, že si beru muže, který má na Macbetha. Jenomže na toho maníka já prostě nemám. Schovejte se, hvězdy, má přání temná, ponurá, ať ukryje tma. Mel je jako syn, po kterém Laurence Olivier a John Gielgud tolik toužili, ale marně. A jak se snažili. Já myslím, že Mel by byl šťastnější jako alternace. Jako alternace ze záhrobí. Mluvíš snad o vraždě? Chceš celý život jen zbaběle se krčit? Řeku chceš přebrodit, omočit se však ne? Jak řekneš, miláčku? Chrápu. Chrápu. Rekvizita. Zhasni, svíčičko, život je pouhý stín. Proč tady všichni pořád mluví tak ujetě? Ta ujetá řeč je dílem nesmrtelného barda Williama Shakespearea. Tak mu tam v nebi vyřiď, že je cvoch. Jak všichni víte, dnes odpoledne vypadla Melovi z vlasů kost a utloukla ho k smrti. Věnujme mu minutu ticha. Dobrý, Homere, ta role je vaše. Stůjte a dopovězte svou řeč. Po smrti otce Siena já vím, že ten jsem z Glamisu. Zítra a zítra. Dneska máme čtvrtek, zítra je teda pátek, takže... Shakespeare! Neumíš ani svůj text. Konrad Berdy přijede sem do Sweet Apple? To je z My Birdie. Čertu, Morfé, ne každý věří tomu, co ty. To je ze scénáře filmu Matrix Reloaded. No! Už se nemůžu dočkat recenzí. Dnes večer Springfieldské městské divadlo rozhářil výkon vynikající nové hvězdy, doktora Dlahy v roli Benka. Kdo je sakra Benko? Ten, komu vyšly pochvalné kritiky a tudíž další, koho musíš zabít. Nebylo by jednodušší, kdybych se naučil hrát? Napni svou odvahu až k prasknutí a neprohrajeme. To zní zajímavě. Co je to, X-Men 2? Macbeth.